No, já jsem tam neviděl ty stroby, víš? To jsem do nich. Má 250 gramů. Když ten vzduch je klidnej, tak ta pak klidně má stát nějak velká. Směrová stabilita není nic. Teda, to je zrovna tou turbulenci směrová. Dobře. To je tady něco potřeba. Já jsem si říkal, že ještě trochu diferenciátu nevzpůsob. Když dostává to jako trochu vyset. Yeah.